Tak čau, to je tady Michal, vítám vás u 95. dílu mojí nekonečné série a jak jste si jistě všimli z názvu videa, tak a ze dne, kdy to dneska točím, dneska máme úterý 30. června, 9:30 dopoledne a dneska to je přesně rok, opravdu přesně na den rok, tuším, že i na hodinu je to rok, že jsem to taky nějak dělal, to, na, zakládal po 9. a je to dneska přesně rok, co jsem založil tenhle ten svět. Přesně rok, jak jste vidíte, tak stojí na dost netradičním místě a tady když si nakliknete na první díl, možná promnu i nějaký screen nebo dám do rohu obrazovky, tak tohle je přesně pohled, který byl na začátku v tom díle. Tady přesně jsem stál, takhle přesně jsem koukal, tuším, že ještě tam nahoře byly nějaký stromy, který jsem tam vytěžil a tady je ten kříž, který jsme stavili už před nějakou dobou, čili já jsem vrátím tu hlínu a tady je přesně spawn. Tady na tom kříži, tady na tom bloku je spawn. Čili takhle to máme označený a dneska nečekejte, že budeme stavět nic závratného, spíš budeme tak vzpomínat, procházet, jak to tady vypadalo. Tady těch co se všimejte, před nima se spawnete. Čili dám tam save v tomto díle netradičně, v 95. díle dám save a pak hnedka bude save i ve 100. díle. Slibuju, že takže teďka budou save takhle blízko po sobě, byl vlastně v 90. díle, teďka je v 95. a ještě bude ve 100. Čili kabou se vytěsně po sobě, čili tady před těma celukama se spawnete, či já tam ani nebudu chodit, nebudu vám to číst, dal jsem na to takový krátký povídání. Vám si ho přečtete, je to pár celuk, jsou to 40 ruky, tak jo. A budeme zpovídat, čili jsme šli nějak tady takhle, nahoru si ne, počkej, když jsme šli tady do vesnice, to si pamatuju, jsme jako šli do vesnice, čili já se tady takhle půjčím perly. Tady jsme šli do vesnice, protože tady jsme viděli kovárnu, čili tady takhle jsme šli, tady jsme šli, tady jsem nechal konce tu Česku a tady byla kovárna, v ní byly nějaké věci, myslím, že tam byl obsidian, meč a ironové kalhoty. Jsme si to vzali a pak jsme se vrátili zpátky tudy nahoru a šli jsme tu, jako jsme šli a tady jsme šli tady na ten kopeček, jak vidíte, jak se tady mění tráva, tady rostly nějaký stromy, ty jsme teda vytěžili a potom začalo to naše dobrodružství, udělali jsme si první věci a šli jsme tady. Šli jsme sem, tamhle jak vidí, ne očkat, tam jsme šli, tak jsme jako šli podél vesnice a koukali a říkal jsem si, tyjo, tady to je pěkný, tady bychom klidně si postavil domeček a našli jsme tady tuhle tu díru. Tuhle díru jsme našli, čili jsme tady tudy sezli dolů a šli jsme a tady, to si pamatuju, z začátky teďka pamatuju dost dobře, tady a tady jsme našli své první železo, tady jsem si někde vytěžil kámen. Tady byl někde můj první vytěžený kámen a tady jsme se takhle vytěžili železo. Bylo tady, tady a pak ještě tamhle vzadu jeskynka a tamhle druhá jeskynka. Tam jsme našli tuším nějaký kou a pak jsme vylezli nahoru a říkal jsem právě, že tady to je fakt paráda, jsou tady všechny druhy zvířat, takže jsme se někde tady zabydleli. Bylo to v těchto místech. V těchto místech jsme se někde zabydleli, tady jsme měli nějakou první druhu, krafták, pec. A postel, tady je můj první nekonečný zdroj vody, ten zdroj je tady už od samého začátku. Ze začátku tady, jestli si pamatujete někdo, kolem toho byly sugarcany obestavěný a pak ještě sugarcany byly, ale já nevím. Jo, tady kolem tohohle jezírka ještě byly, to jezírko je zmenšený teďka díky tady té cestě. A různě jsme to tady tak, různě. No a prostě tady takhle, pak jsme tady hnedka ze začátku stavěli tenhle ten domeček. Tady jsme vlastně nějak moc neměnili, akorát jsme časem přidělali, že tady okraje dřív byly smrkovitý, co zřízli. Pak jsme postavili tady ten domeček v jednom díle, jak ze začátku a další díle jsme šli stavit tady tu rozhlednu, za který jsem právě říkal, že Bůh chtí vždycky na ní začát každý díl. Pak jsme tuším jednou i přistavovali to druhý patro. Právě jsme tam byli a říkali jsme si, že tam budeme začínat každý ten nový díl. A potom hnedka další projekt, já teďka půjdu tady nahoru na tu rozhlednu. No, nepůjdu tam teďka. A potom další projekt, který byl, tak byl, že jsme si tady postupně pomocí těch sugarcanů jsme si tady pomalu přistavovali knihovny a vznikl tady ten enchanting. A později vznikla i tady ta stavba, tady ten domeček vzniknul později. Ten tuším, že jsem stavil za kamerou, tady je taková provizorní výpalovna, že to prostě funguje tady těch čistkách jako, tady je to, co chci přepálit a tyhle ty dva hobby to rovnoměrně nosí do těch dvou pecí. A tady měl nějaký přepálený věci, které jsem ještě nevytřídil. Tak, čili, to je tak. Určitě si na to načtěte
většina z těch staveb je všechno ve videích, takže tady, když už jsem v těchto místech, tak rovnou samozřejmě změním tady rozestavěný sklad. Hodně, poměrně dost se mi líbí tady to designování. To designování, to je tady vlastně už od začátku a dost se mi to líbí. Pak jsem časem dáme možná sebe ještě sem, aby nebyla vidět ta hlína. Tady jsou takhle pistonové dveře na páčku, časem tady budu se představit, aby nebyly vidět tady ty pistony, aby to bylo takhle čistý jako tady. Budeme časem designovat i tohle a tady je sklad. Tady je rozestavěný sklad, tady budou teďka po stranách takhle čestky třeba, vždycky tři do vejšky a tady minulý díl jsme tady postavili tuhle tu fontánu, ještě nevím, jaký jsou ani ohlasy, ještě jsem ten díl nevydal. Vydám ho pravděpodobně nějak příští týden nebo tenhle týden, uvidím, jak to tam vyjde. Tak jo, ještě tady budeme designovat strop a budeme dělat tady ten sklad. Ten sklad si myslím, že se mi hodně povedlo, ale ještě s ním nejsme bohužel hotový, je to škoda, že to nevyšlo, ale bohužel. Tak jo, čili teďka mám takový provizorní skladiště. Tu nahoře, že mám vyrovnaný ty česty, ty později přesuneme tamhle dolů. Já, jak jste si už možná všimli, tak hraju na písku, je to takhle nostalgický. Myslím si, že z té nostalgie to je dobrý, protože vlastně to máme tak, že vlastně ze začátku někde prvních 30 dílů jsme hráli na písku, čili já když už jsem tady, tak zmíním fontánu. Fontána se mi dost líbí, vím, že na ní tenkrát byly i dost dobrý ohlasy, že se i vám líbí, jmenuje se ta Špére. Je to vlastně fontána, která byla u Dvojčá, světového obchodního centra, předtím než byl zničený 11. září, takže tady takhle na památku postavil přesně tady tu fontánu. Takže už jsem rovnou tady taky zmíním tady vstup do branch miningu, to není nic zvláštního, to prostě takováhle dřevěná budka a tady je vstup dolů. Je paradox, že jeden čas jsem tady v tom branch miningu strávil a několik hodin. Já jsem prostě furt branch mineoval, furt branch mineoval, několikrát jsem branch mineoval i jako díl, že to bylo v jednom videu, že to bylo několikrát i ve videu, že prostě nějaký díly jsem branch mineoval a postupně jsem to branchmineoval, jsem prostě vykopal všechny tyhle ty chodby. Už to začíná docházet místo, čili kopuju už chodby takhle různě z těch dalších. Tady to je tuším vlastně poslední chodba, tady ta dozadu. První to myslím byla padle. Tadle myslím, že je první, vidíte, skoro nikam nevede, tam je hnedka konec. Někdy tam půjdeme, že to půjdeme rozšířit dozadu. Tam budeme kopat dozadu. No, malinko se mi to seká, čili já můžu jít asi nahoru a no, když jsem tady, tak to budu brát nějak postupně, uvidím a úplně nakonec si necháme Nether. Nether si necháme až úplně nakonec, protože tam je toho celkem dost a je to hlavně docela rozsáhlý, takže ten si necháme až nakonec Nether. A jako poslední zastávku uděláme end, odkud se vlastně dostaneme zpátky sem do normálního světa. A já koukám, že bude noc, to ovšem nevadí. Čili já když už jsem v těchto místech, tak tady provizorní skladiště jsem zmiňoval, jsou akorát vyrovnaný česky, o tom se nějak víc bavit nebudu. Tady jsem jeden čas oplotil vesnici, funguje to, je to osvícený, krásně všechno. A tady, to je taky jeden docela nový projekt, čili si myslím, že by ho většina z vás mohla znát, a to je porodnice. To je porodnice nebo porodnice, spíš taková množírna nebo farma na vesničany, já se vám můžu jít vlastně jí mrknout. Tady to mám zabarikádovaný, aby mě nevylizali ho šanci ven. A jako to tady vypadá, tady jsou nějaký podky, pravda, dal jsem si s tím docela dost práce, docela dost jsem rozmýšlel, jak by to mohlo vypadat, tady vidíte, že jsou nějaký vesničani, teďka vylezu jeden nahoru, má to teda čtyři patra, tady je první patro, to je druhý, tady koukám, že taky někdo je, to jsem rád, ale se tady další spawnu, tady je třetí patro, a tady je takhle přístup nahoru do čtvrtýho, koukám, že tady jsou taky, takže je to dobrý, jsem rád, že jsou rozlezli takhle. Vždycky jsem stavil porodnice jak několika patrů, tak vždycky byly jenom v tom nejspodnějším patře a víc nelezly, takže jsem rád, že už jsou i takhle rozmístěni po těch patrech. Tak jo. A furt se množí, těch dveří je tady dost, takže furt se tady můžou množit. Tak jo. Dřív, jestli si někdo pamatujete, tak než jsme postavili tady tu porodnici, tak byla taková malá provizorní. Jaký točky tady docela tma? Tak byla taková provizorní porodnice tady. Tady jak je vlastně tady to bez té trávy, tak tady byla taková provizorní porodnice, je to vlastně bylo prosklení, tohle byly dveře a jeden vesničan, oni se vlastně díky tomu furt množili. Když bylo moc, tak jsem tu porodnici zbořil a pak nějak vymřeli, takže jsem se rozhodl, že zbyly mě tady asi posledních pět vesničanů, tak jsem postavil potom tady ten projekt nahoře, tuhle tu porodnici, tak jo. Čiže já půjdu zpátky, je písmo, že to ničemu nevadí, že tam je tma a já to za kamerou osvítím. Takže vrátíme se tady tudy, pojď perlu. Tady je strom, ten jsme stavili, to je taky docela už starší projekt, takže si myslím, že bylo většina z vás mohla znát, protože ten už je tady někde, tuším, v lednu, že jsme ho stavěli. No, mám pocit, že v lednu.
Jednou jsme tady stavěli takhle prostě strom. Ten strom se mi hodně líbí. Časem mu určitě postavíme tady někde poblíž kamaráda. Tak jo, čili. A já bych to měl všechno takhle nějak z téhle té strany hotový. Tak rovnou zmíním ještě tady. Vlastně. Tady je moje pumpkin a melounová forma, to temperace mi taky docela líbí, myslím, že se mi to docela povedlo. Co mě dost překvapilo, co vám líbilo, jak jsem tady to takhle zúžil, tady přesně vlastně, kde se dělají melouny a dýně, tak jsem to takhle zúžil a dost se vám to líbí. To jsem rád. Tak jo, a když půjdu sem, tak tady je vlastně jedna páčka, která sklidí všechno, pojďte. A je to všechno sklizený, čili já takhle zase zmáčknu páčku. Tady se takhle se sbíráme. Ano, no a můžu ukázat, jakou z toho mám úrodu, není toho vůbec málo. Či já už to ani vlastně poslední dobou nezbírám, protože už toho mám dost, ale nějak to nevyužívám. Melony dobře na jídlo, jenomže dýně, no a prostě vyrostly další, takže vidíte, že chvilku jsme to sklidili a už tady hnedka vyrostly další. Jo, vlastně, že tady pod tou hlínou jsou pysny, tam to teoreticky mohli ukázat. Vidíte, tady jsou styky pysny a ty jsou jako napojený na redstone, nic složitýho, úplně jednoduchý a primitivní obvod, no. A tohle je vlastně úroda z jedné sklizně. Čili mě stačí, abych to jako dvakrát, třikrát sklidil. A to jsem to udělal. No nic, tak to projdeme znova. Mně stačí, abych to jako dvakrát, třikrát sklidil a vlastně a třeba 15 taků melounů a 10 taků dýní, takže vlastně. Já už to ani moc nezbírám. Uklidím to za kamerou, tím vlastně teďka nebudu zdržovat. Nechám se akorát ty perly. Tady, když už jsme tu, tak rovnou tady zmíním takovou farmu na vajíčka se mi dost líbí, to si myslím, že jsem docela pěkně vyřešil. Tady možná dáme časem ještě naproti točku, aby tady holky trošku setla. Je jich tady už celkem dost, že já už ty vajíčka ani sem neházím, že jsem ze začátku se myslím takhle vždycky hledu tam na tu protější stěnu, aby se tady namnožili. Už je jich tady dost, tady mám vlastně jako jednoduchý obojček, že vždycky, když ta točka svítí, jako tam mám vajíčka. Je ty vajíčka vlastně takhle spadnou na tenhle ten pršuplej, tady vidíte, že jsme pod slepicem, čili ty spadnou na pršuplej, aktivují redstone, který vede tady za tou zdí, a ten vlastně tady tu točku deaktivuje. Už tam jsou další. No vidíte, já mám další, takže furt to svítí. Já bych byl docela rád, kdyby jsem vám teďka mohl ukázat, tady prostě je zhasnutý, když tam nic není. Prostě nic nesnášejte, vidíte, a když tam nic není, je zhasnuto. Já všechno uklidím za kamerou, rozstřídím. Takže, to je farma na vejčka, myslím si, že je to docela pěkný. Myslím si, že to je fakt docela pěkný, ale slyšeli jste, jsme si právě další. Tady, já jsem se trošku bál vaší reakce tady na ty dva vodopády. Nakonec jsem, což mě hodně překvapilo, se vám to dost líbí, takže jsem se rozhodl, že tady nechám. Chvilku jsem plánoval, že je budu přestavovat, ale nechám je tady. Líbí se mi, nejsou nějak špatný. A jako tu cestu jsme tuším stavili na videu a tady je ta rozhledna. Já se půjdu stejně podívat nahoru. Tady ta rozhledna je tady, je taky jeden z nejstarších projektů, tuším, že po baráku to je hnedka druhá stavba, kterou jsme tady postavili. Teda tady to první patro, to je první patro, a tady jsme časem potom ještě přistavovali druhý patro. Tuším, že nějak po 4 roce jsme přistavili tady to druhý patro někde na podzim. Čili to je rozhledna, nic zvláštního prostě, ale je odsaď pěkný výhled, mám odsaď výhled vlastně na celý svůj areál. Tady. Já si myslím, že to mám hodně pěkný. Já si myslím, že se ten svět začíná pěkně rozvíjet. Tak jo, čili slezeme zase zpátky dolů. Máme ten craft taky tady ještě z doby, když jsem to stavil. Tu rozhlednu, myslím ten začátek. Tady ještě kde od toho července, když jsem stavil to první patro. Tak jo, čili vrátíme se zase tady tou cestou zpátky. A tak se mi to tady hodně líbí, ten svět. Tady most, to si myslím, že bych nemusel nějak zmínit, prostě takový pěkný designový prvek. Ten most má, ten díl, když jsme stavili ten most, ten má hodně lajků, takže ten si myslím, že ten se vám hodně líbí, ten mostík, mně se taky mrtě líbí. Akorát, že časem možná bude vyměňovat tady ty podky, že teďka je už je 1.8, vlastně teďka hraju na verzi, včera jsem upgradeoval na 1.8.7, vyšel Optifine, takže si myslím, že to je hodně pěkný. A že časem budeme všechny podky vyměňovat, buď to za břízový, ty se mi hodně líbí, nebo za smrkový. Uvidím. To se sem praví co dět. Výborně, bude končit noc a tady doma. A i ten domov, ten jsem stavěl hodně dlouho, ten tuším, že mě zabral někde 3 hodiny práce, ale hodně se povedlo, postavili jsme ho najednou, tady mám nějaký prvotní pece ještě, než jsem postavil tam tu výpavu, tak jsem pojechal tady, ty pece jsem si tady nechal, tady mám krafťák, kovadlinu, tady je něco,
Ani obejít přeci spouštěče, písek, jsem to a to, to nic nemám. Tady mám nějaký sklo přepálený. Tady takhle pěkně schodiště nahoru. Tady je druhý patro. Sakra. Myslím, že se to přeskočí. Tady je balkónek. Takový malý designový prvek. Nic zvláštního. Říkám, tady taky budu časově vyměňovat ty plotky, vlastně když se to stavilo, tak byla ještě tuším verze 1.7.9 a tam ještě planetní ploty nebyly. A tady mám takový úkolníček, co chci všechno dělat. Na několik příštích dílů. Postupně to odbourává, tady vidíte, že je třeba design z kadu, tomu se hnedka budeme věnovat, to už v podstatě mám hotový, jenom tam dneska ty česty. A to bych v podstatě tu zahluku mohl odbourat, ale zatím to tady nechám. Ničeho nepřekáží a tady je prostě design uvnitř domů, budeme někdo dělat. Video Skeletor Farma, to zatím na to nějak nespěchám, to zatím odkládám. Farma na vařený slepice, to se taky chystá někdy do nejbližších dílů. Možná už přes příště, až uděláme sklad, tak budeme dělat tady tu farmu na vařený slepice, ať máme další zdroj jídla. Tady je potion místnost, to zatím ještě ani nevím, jak to mám udělat, tím jsem moc nepřemýšlel. Zabití vidra, když potřebuji Video Skeletor Farmu. Dodělání cest. To je takový. To v té závodce si nevšímejte, to je tady dost dlouho ta cedulka, to ještě nebylo. Čili to zatím ještě, tady vždycky prostě ještě postavím nic nového, k tomu dodělat cestu, to tady ta cedulka byla asi hodně dlouho ještě. Tree Farma to plánuju stavěcí projekt, to je hodně velký, to si už pomaličku hlavě rozmýšlím. Bazén v díře, tou dírou myslím, tohleto, že ho prostě někdy nadizajnuju a zaplavím vodou a udělám tam takový bazének. Myslím, že to bude pěkný. A postavit ložnici, no tak. To uvidíme, to bude pravděpodobně stejný jako design domu, nebo uvidíme, jestli tomu vyčlení nějaký speciální díl. A tady je poslední patro, má to teda tři patra, tady je zase takový balkonek, vlastně to je vždycky nad tím chodem, jak jste si už ještě všimli. A tady mám enchantovaný věci, jsou tady zatím jenom kompáče, a občas si sem dávám prostě, když mám nějakou enchantovanou knížku, jak si sem hodím. Tady jsou psy, tohle je vlastně půl takhle goríšek, ten je úplně první, to je úplně první pes, má modrý obojek, pak druhý byl tady myšák, oba dva jsou chycený tamhle v Megatize, mimochodem. Myšák, čili to je druhý pes, a tady Fido, ten vznikl náhodou, toho jsem neplánoval, a ten vznikl, že jsem nakrmil goríška a myšáka, ale zrovna stále, čili se spolu rozmnožuje a narodilo se mi štěně. Vyrošlo, dal jsem mu oranžový bobek, myšák má ta žlutý a Fido má takový oranžový. Takže to jsou moji psy, tady mám takhle ta postele, který občas spím, občas nespím. Takže jak se mi chce, jestli chci, aby byl den, nebo si klidně počkám, až přijde den sám, jako třeba teďka. A možná si tady takhle to časem třeba, tady takhle, že kolíčka malinko posunu a prostě tady to takhle přehradím a tady, někde třeba sem, bude ložnice. Šaně se dneska, že to přišlo až potom. A je prostě tady taková ložnice, nebude to nic velkýho. Chce ty to právo hradit, takže na to nemusím ani bude nevyčleňovat speciální díl. No nic, takže to by byl můj domov. Taková základní base. A teďka... Tady jsme fontánu zmiňovali. Naše zdroje se zmiňoval, čili... Tohle se nezmiňoval, to je takový designový prvek. Tam je vlastně taky nahoře balkon. Já nevím, jestli tam musím chodit, tak nemusím chodit. Se můžete tady klidně v tom saveu, který teďka dostanete. Tady to je takový zábavný projekt, že jsme si postavili takovou provizorní netherwar farmu. Já to můžu sklidit. Prostě to fakt rychle. Tady na páčku, vlastně ty dispenzery v nich jsou kyblíky, že mě vždycky jako plynou vodou. To mě to spáchne, já si vždycky jenom takhle projdu. Zasadím to. To netherwar farmu jsem jeden čas přemýšlel, že bych upgradenul, ale nakonec jsem se rozhodl, že ne, protože už pohledat, co mě to dá, že mi to dá 2,5 staku. Takovýhle malinký. Tak jako, ale když se pohledat, kolik je toho zbyde. Zbyde mě zhruba staka 3/4. Už jdeme na ten další. Tam zbyde mě zhruba staka 3/4, takže... Jako, já to nemusím upgradeovat, protože stačí, jak jsem takové 10x sklidil, mám 10, mám 15 staků a vlastně... Není vůbec potřeba. Prostě to hrozně rychle. Vlastně když já se nějak zajdu za kameru, tak to vždycky sklidím a... To vám klidně půjdu ukázat, kolik toho už mám. A je toho už pak hodně, čili... Uvažuji si tu netherwar farmu, co za chvilku nelitnu z provozu, protože... Vlastně na tři pouštny potřebujete vlastně jenom takhle jeden netherwar. A vlastně když si jdeme, tak jenom tohleto jedině bohatě stačilo. Já vám, když vám ukážu, kolik toho mám. Kde to je? Tu ne? Tady. Pojďte se,
jsou celý mé zásoby nedrvartu, se ptajte, kolik to máme, už ani nevím, kolik to je. To už bude více jak 15 saků, to vlastně bude skoro plná nebočesta, takže já uvažuji si to časem najednu z provozu tu nedrvart farmu, že to přestanu sázet. Že jenom prostě jenom takhle bude. Bourat to nebudu, to by mě přišla škoda, když už k tomu takhle mám udělanou i cestu a to. Tady jsem hodně musel přemýšlet s tou cestou ohledně toho jezírka, nechtěl jsem to jezírko rušit. A jsem tady takhle prostě udělal takhle záhyby. Jestli mě to moc nevadí. Když už jsem tady, tak zmíním Beat Farmu, to byl taky dost zábavný projekt. Tuším, že jsem několikrát tuším, že jsem jednou předělával i patra, že původně to bylo, tuším, jenom takhle do toho třetího, ale víš, to nebylo, že to jsme potom předělali patra. Teďka aktuálně není zasázená, protože toho mám fakt hodně. Vlastně sklizeň z toho je někde 6 taků vítu, několik taků jsem jít neklidně, že tady spadnou kolem své jungle farmy, tam půjdeme za chvilku a tady mám vlastně žebří, že vždycky takhle vylezu nahoru, tady se jako dostanu dolů, zasázím, mám. Nic zvláštního. Tady mám páčku, která to vlastně všechno ovládá, že to sklidí. Tady to je vlastně jenom hydratace a tady jsou zádu zatím pysny, vidíte, tady za nimi je voda. Tady je bambus farma, k tomu se pojí taková historka, že vlastně, no historka vlastně je pravda, že nikdy jsem to ještě nesklidil, tady vlastně vidět, že tenkrát mě ty bambusy nevyšly, čili tady to je vlastně ani nedosázený, tady pod těma slabama, vám to můžu ukázat, je voda. Je voda, takže aby to všechno v pořádku rostlo. Takže pod každým slabem je tady takhle voda. Nekonečný zdroj vlastně. Takže to je to, bambus farma, ale je to takový pěkný projekt. Tady je zase jezírko, či zase jsem tu cestu musel dělat takhle záhyby. Tady jsem to jezírko musel zmenšit, stejně jako tohleto jezírko, to jsem tuším zmenšoval kvůli baráku, je to jezírko bylo někde až tady pod ty torčky vzadu. Tady to jezírko je taky zmenšený. Tady když jsem tak stáje, to je tak, to je poměrně malý projekt. Já je ono prší, ale to ono štěstí vypnutý. Tady stáje, to je malý projekt. A nemusím nějak představovat, tady mám prostě koně, ale mám osedlaný prase. Jeden byl na tomhle plotku, druhý byl na tomhle plotku, utrhli se nevím jak, když pak ty mě respawnuli, je mi to jedno. Mám zavříno, takže neutečou. Tady, a tady je Iron Golem Farma. Hodně dlouho, tady bylo jenom tady to spodní patro, časem jsem za kamerou postavil tamhle to horní patro, ale to není všechno, co chci říct, původně ty golemové, tady jak je ta díra, tak tady takhle. Tak není ta tráva, jak původně byla díra, ty golemové padaly jenom tam. Zabíjecí systém jsme přidali až později. Ale k tomu zabíjecímu systému se pojí taková historka, že vlastně já když jsem to stavil, tak jsem to stavil vlastně dva díly. Ne, že by jsem to nestihl, já jsem to v jednom díle stihnul, ale... No teďka, když vlastně vidíte, tak je to dva bloky široký, tady to. A já vůbec jsem to udělal tři. Takže samozřejmě, když jsem to tady takhle udělal a napojil jsem tam na to lávu, tak samozřejmě prostřední bok lávy mě na to ty cedulky nepůsobily, stekl dolů, z vody se mi stal kámen a byl konec dílu. Nazval jsem to tuším tenkrát nějak extrémní fail, nebo ohromný fail, nebo nevím, a v dalším díle jsme to přestavili takhle na dva bloky. Takže tak, to byla taková vtipná historka, ten díl má hodně dost lajků, což mě hodně překvapilo, že já mám pocit, že spíš máte rádi, když se mi nedaří, než když se mi daří. Tady, jako prostě, no, potřebuji tuším, že to je 21 bloků ta lápa. Tady takhle potom tečou dál, dál, dál. Tady je zabíjecí systém, tady je to do zabije, protože mi zbydou asi 3 HPčkách, tady je to zabije, tady jsou hopry, čili ten loot se mi neschoří, ale spadne do hopru a tady mám nějaký kitky a železo. Tady nahoru. To je vlastně teďka poslední dobou náhledě k nekoneční sérii a je to, já to střihnu a jo, nevím, jestli to musím stříhat. A je to vlastně pohled tamhle ze zhora z toho horního patra Eonkové farmy, že tam je vlastně fakt vidět celý můj komplex. Pravda je odtamtud vidět celý můj komplex. Ale jako já si fakt myslím, že to má pěkný. Mně se svět mrtě líbí. A když to uvidí, tak si myslím, že se vám bude líbit taky, protože to je fakt nádherný. Fakt je ten svět nádherný. Čili... jak to bude vypadat? Tak jsem si udělal prostě takový žebřík, takže jsem občas mohl chodit. Tady to není nějak zvláštní, ty točky jsou tady akorát proto, aby to nezamrzalo, protože jsme tady ve výšce 152. Tady, tady už by ta voda zamrzala. Takže... asi jdu ty mraky. Kde to je details? Tady. Jo. A jako vypadá můj komplex, já jsme jako zvýším render distance. Než jste to líp viděli, zkusíme... 12. Znači já se to celkem rychle, co jsem rád. Jo. Načítá se to výborně, vesnice se nám načítá.
No a to je vlastně celý můj komplex, tam je Wheat Farma. Tam jsou vlastně lidi hodně žádat pisnu. Dokonce vidíte, že tam na tom už chumelí, nevím proč tady prší a tam chumelí. Protože to je o tolik níž. No to se kase, tak se to načítá. Jo, co rád, kdyby se načetlo i tamhle to dozadu. Koně, nenačte se to, co? Tam si to načteme dozadu Megatigu. Takže tamhle to se vlastně nenačte, takže to ještě malinko zvýšíme, protože ta cesta tam nevede jen tak pro srandu. Cesta tam není jenom ze srandy, dáme ta. Tam je vlastně vstup do skladu, to nalevo, napravo je Nether portál. No, tam je Branchmine, Špére. Tam je to množí na vesničanu, vesnici si načte pořádně, Pumpkin. Když o tom, že když takhle zmáčknete, máte Optifine, zmáčknete Control, takže to funguje, že se načítá rychleji z ty čanky. Je to pravda. Koukám, že tam se to zase dozadu nejde, to je to vše škoda. To načteme aspoň takhle. Jo, to ne, takže takhle F5. Tak já jsem zpátky a jak jistě víte, jak tady to je takhle ten náhled jak ty nekoneční série, takhle to vlastně nějak vypadá, tuším. Přibližně nějak takhle, je to všechno zaznamenaný. Čili to je to, takže já si můžu zpátky snížit ten resistance, hodně se to seká a ta cesta tam vzadu to nevím. Proč se to načetlo? A jsem to dal ještě málo, ale nechci, aby se to hrozně sekalo. Takže si dáme zpátky 8. Dobrý. A nechce se mi to jít zpátky, takže to je výhoda, že takhle můžu prostě hodit peru. To mi tam taky obsal, že jsem prostě jediný člověk, který natáčí, má Enderman farmu a ty perly používá, takže skrku si uklidíme zpátky takhle a vrátíme se tady takhle k popisu. Takže jsme skončili takhle u Iron Golem farmy. Tady ta cesta, to se hnedka k tomu zmíním. A tady je kravín. Teďka tady aktuálně sice žádný krávy nejsou, ale prostě tady jsou krávy a tady ta propadlina tam má svůj účel, tam je vlastně příkop, pod kterým je láva a vždycky, když takovou otevřu páčku, tak se tady vysunou pisny, zasunou pisny a vyteče voda a tady se vysunou pisny, který vlastně tam je a ty krávy spadnou tady dolů do té lávy. A tam vlastně vede ta, právě tady ta cesta dolů. Pod tu lávu, čili tady jako vždycky zase zavřu, vysunou se tady plotky, voda je zatím, krávy můžou dál být. Tady mám zásoby jídla na hodně, hodně dlouho. Tady teďka, když se půjdeme pár dolů, tady ta cesta se mi dost líbí, jak jsem to tady nadizajnoval, ty stombriky jsou hodně pěkný a tady vlastně je ta láva. No, tady jako vždycky mám miliardy masa, některý krávy, něco tady na schodech, protože některý krávy ještě vyběhnou nahoru do schodu a pak teprve umřou. Ale má to 100% vlastně dropy, nic se z té lávy nespálí, protože oni tím vlastně jenom propadnou, neplavou v tom. Tím jak je to z vejšky, když vám to ukážu, jak je to celkem vysoko. Tuším, že to je někde 10 nebo 15 bloků. Tady ten propad, takže tu však to nebudu nějak designovat, je to zbytečný. Krát se tím, že tam je taková ta tráva, že to se z toho nestává hlína. To je jedno. Zavřít. A je to. A... To bude takhle z toho mýho základního sídla asi všechno a teďka si jste říkáte, kam vede tady ta cesta. Pro ty z vás, který to nevědí, tak to ještě říkat nebudu, ale většina z vás už to ještě ví, protože se musíte šlapat. Ta cesta je tady už dost dlouho, celou jsem ji vlastně skoro celou jsem stavil na kameře, vidíte, vede až tamhle. Hodně se mi líbí, jak jsem to tady nadizajnoval, hodně se mi ta cesta líbí. Někdo říkal, že to mám k tomu dělat přes peklo, ale já jsem to odmítl, řekl jsem si, že to dělám takhle hezky tukem a tě vidět tady takhle hezky ten výhled. Díky tomu to je takhle prosklený, tady jsou redstone lampy, tam nahoře vede hodně, hodně redstoneu, je to propojený takhle repeaterama, akorát aby ten signál vystačil. A je to vlastně udělaný tak, že přes den je to vypnutý, je to vlastně udělaný přes den a přes hora je tam negace. To vám ukážu ještě, že to je vlastně přes den vypnutý a v noci se to takhle zapne, takže to nesvítí furt. Je to takhle podle toho, co je. Čili, tam je vlastně vidět ta negace. Máme vidět na střeše tamhle toho je vidět takhle malinko ten daylight season, jak mířím křížkem, tam je vidět negace a vidět to vlastně díky tomu svítí jaká ta točka. Pokračujeme dál. Tady je Birch Forest. A nějak zmiňovat nemusím, tady jsem akorát dolů na tu lávu. Tady byla láva, tak jsem to polil vodou, když jsem tam spadnul. Jsem vlastně udělal, když jsem někde tady to stavil, někde tady v těch místech. Říkám, na cesta je tady hodně dlouho, že si myslím, že už byla točí ve dvou nebo ve třech savech, takže tu cestu si myslím, že už většina z vás zná a ví kam vede. Tady je taková menší útka, tady mám prostě krafták, kdyby jsem tady někdy potřeboval. Tady ještě nechci koukat moc dolů. Pro ty z vás, kteří nevědí, co tam je,
Skočím to? Skočím to. A tady je vlastně ten deocenzor a tady je ta negace, úplně primitivní obvod. Nechci koukat moc dlouho. A tady je, hodně z vás lidí už to ví, přehrada. Tady je taková přehrada. Tady vlastně byl takový pěkný údolíčko, jak já jsem tady jako postavil přehradu, vyplnil jsem to vodou, tam se uvidět výpustě dole. Má to teda dvě patra, tady jsem si udělal takový, a to vypadalo trošku přírodně, tak jsem tady udělal takovýhle zdroj, jsem tady prostě prokopal, dal jsem tam vodu, nic zvláštního. Tady nevím co je, není, není. A tady je ta moje přehrada. Tady takhle, tady je redstone dolů, který vede, žlutej klej tuším vede na horní výpustě. Čili to znamená, tady na ty horní jsou vždycky po třech. No a tady nám udělali ten přístup ještě. No i co se tady takhle někdo odkopu hlínu. No se tady prostě jako přístup. Tady, čili žlutej redstone tuším vede na to horní. Do horních výpustí a no, žlutej redstone, žlutej klej. Je to rozdělení podle barev a oranžový klej vede do spodní. A tady je takový moje zřídící středisko. Tady je vlastně... Jo. Ne, špatně jsem to řekl. Tady vlastně jsou to i cedulky, čili spodní výpustí je žlutej klej a když je páčka nahoru, tak jsou zapnutý, čili to znamená, že voda teče. Když je páčka dole, tak jsou vypnutý, čili voda přestane týsat, to je to samý. Čili já teďka můžu klidně horní vypnout, abyste viděli, kde jsou ty spodní, slyšeli jste pysty? Vidíte, horní se vypnuly a tečou spodní, to jsou spodní, jsou asi o dvě úrovně níž. Takže to je tak. Čili to je přehrada. Hodně pěkný projekt, většina ze stavby je na videu, takže se klidně můžete podívat, jak to probíhalo. Byly u toho celkem nervy, hlavně u toho restaurantu, to zaplejování. Tuším, že jsem přitom několikrát umřel, že jsem prostě spadnul dolů, že pode mnou je to celkem hluboký, se podíváte. Tak jsem použil TNTčka, že jsem odbouchl kopec. Tak jsou vlastně ty zdroje, aby to trošku vypadalo. No a takhle to tady naustěný vlastně do toho kopce. I z druhé strany to tak je. Tady je ta řídící stanice, tady jsou dole ještě jednou ty výpustě. Tady vidíte horní. Půjdem, kde jsou spodní. No tečou taky, takže... Vím, že tam jsou někde. No možná jsou jenom takhle ohraničený tím sklem. Není spod nahoru. Takže to je takhle, čili to je takový vedlejší projekt, hodně pěkný projekt. Říkám, takhle tady ten kopec byl vytvořený, já jsem tady akorát takhle postavil přehradu a zaplnil jsem to vodou. Jestli chcete, můžete si najít do první díl, tam je sít. A tady jsou souřadnice, můžete si to klidně ověřit, abyste mi věřili, že jsem si ten kopec tady nepostavil. Nebo něco takového. A já si myslím, že to... No vlastně já možná dám i sít do popisku tohohle videa. A když se slyšíš, tak nemusíte najít na ten první, tak dám i sem. Takže nemusíte do žádného prvního dílu, můžete klidně sem. Tady ta putka, to jsem si tady udělal jenom takový provizorní. Říkám, je tady akorát krafták, nic jinýho. Takže se vrátíme tady tou cestou zase zpátky. Počkej, ještě něco tady je. Ještě jednu věc vám tady chtěl ukázat. Tady tady nahoře na kopce, není to nic zvláštního, ale... Kurňa. A je to tady ten cobblestone jsou, ten vlastně tady byl jenom takový orientační bod, než jsem postavil tu cestu, jsem vlastně postavil, až když jsem dodělal přehradu. První jsem postavil přehradu kompletně celou a pak jsem teprve dodělal tady tu cestu. A je fakt jistě, když se na to takhle podívat, se to screenu. Hodně pěkná je. Dobrý. Takže vlastně tady ten cobblestone sloup jsem se tady postavil, jenom jsem měl takový orientační bod, kde ta přehrada je. Já vlastně vím, že je tady dole. A potom ten cobblestone sloup tady vlastně byl i tak, aby se... Vidíte? Tadyhle senzor něco zaznamená, už se to, čili se vypnulo osvětlení. Vypnulo se osvětlení, trošku znegovaná. Protože už vychází sluníčko, takže to funguje. Dáme to tady ještě vzadu, asi svítí. Proč tam svítí? No to je jedno, tam vlastně. Takže a tady... Cobblestone sloup jsem tady nechtěl jsem ho bořit. To je tak, takže přehradu máme taky hotovo a teďka už nás zbývá nejenom Nether, tam nás toho čeká ještě hodně. Netheru je toho ještě víc než dost. Tam je to, v podstatě bych si typoval, troufal tvrdit, že to je tam ještě jednou tolik. No ne, ještě jednou tolik, ale stejně toho tam je určitě. Stejně toho tam je určitě v tom Netheru.
Tady takhle. Hodně dlouho jsem vybíral místo, kde tu přehradu postavím, nakonec jsem si vybral tamto, původně jsem plánoval, že byla třeba tady, že to fakt bylo vysoký a řekl mi to tady do řeky ta voda. A pak tam, když se podíváte, on to ukážu, snad to bude vidět. Tak vidíte, že vlastně tam by jsem to musel také vyrovnávat. Že vlastně tady bych se musel postavit ještě jednu stěnu vzadu. A je to trošku, a tam je tekla voda dozadu. Pak jsem plánoval, že přehrada mohla být třeba tady takhle, tam jak jsou ty kameny, tam, že byla přehrada, ale to mě zase přišlo jako nízký. Říkám, jsem potom našel ideální místo, jak se tam vlastně ta hora dělala takový účko, tak jsem to tam vlastně postavil tam. Ta přehrada za tu jsem fakt rád, ta se mi hodně líbí, ta přehrada. Já jsem si s tím hodně práce, hodně času jsem nad tím strávil, ale myslím si, že výsledek fakt stojí za to. To vlastně furt prší. Ještě to má vypnutý, je to tolik neseká, jsem mám krásných 40 fps. Tak jo, čili to už, já říkám přemýšlím, jestli jsem ještě na něco zapomněl, asi už fakt ne. Asi už fakt jedině. Jo, ještě tady. Tady myslím si, že spousta z vás ani nevěděla, co tady je. Má to souvislost tady s těma kamenama. A tady myslím si, že fakt, že je bej těch torček, že by to spousta z vás ani nenašla takovou malou skulinku dlouhou. A tady je, sám hodím peru, aby jsme nabili rychlejc. Pojď. Jsme tu. Tady je slime farma. Mám tady také pěkně hezký slime čák, hezký pod barákem, čili tady je moje slime farma. Tady je moje slime farma. No jste milí, jako pár slimeů se tady spawnuje, ale není to nějaký extrém, je to jenom jeden čunk. Není to nějaký velký. A další čunky byly tuším až někde úplně vzadu pod těma kopcema, to jsem mi nechtěl, takže jsem to ostal tady, vybral jsem si tady ten jeden. Stačí to, přísun slime bowl mám nějaký stále, takže je to v pohodě. Tak pojď nahoru. Ajka už fakt jdeme do toho nedru. A na to si možná vezmu ještě jedny perly, protože v tom nedru toho bude ještě víc než dost. Tak. Dobrý. Překníče, slyšíte? Takže to už je asi vážně všechno tady z toho mýho základního sídla. Takže teďka už fakt jenom ten nedr. Tak jo, takže jdeme tam. Moc ní očekávání, co nás tam čeká. 80 FPS. A jsme tu. A tady na nás teďka čeká taky jeden z největších projektů, který jsem kdy stavil, a to je tady to metro. To je tady to nether metro, který se mi hrozně líbí. Tak hrozně se mi líbí. A mám tady vlastně, vidíte, jsou tady vlastně daný ukazatele, čili třeba tohleto, to vede vlastně k poušti, takže tady je písek. Tady ta cesta ta nikam zatím nevede, takže to je, tady zatím jenom takhle otevřený. Tady ty trošky těch si nevšímejte, to už není potřeba, protože k tomu vede už jiná cesta. Tady ta cesta zatím nikam nevede. Tady to. Tady vlastně vidíte nedrubliky, takže to vede k nedepevnosti, tam vlastně vedou i ty trošky, že původně jsem chodil po těch točkách, pak jsem postavil tady to nedrmetro, že ta cesta po troškách už není potřeba. A tady vlastně je vidět, že odbočka na nether pevnost, u toho tam jsou taky takhle postavách tady ty nether bricky v ten framech je doprava je nether pevnost a doleva je odbočka na klej, to je vlastně jenom rovně a ještě je tam odbočka do džungle, no ta odbočka na klej, odbočka do mesa biomu a odbočka do džungle, pak tady je furt rovně, to je nejdelší cesta, to je těm vlastně kledům, který nikdy nedostavu, těm Peky, tak zkusím, jestli se to jmenuje. Má to 800 bloků ta cesta, pak doprava je odbočka k Dark Oak, čili Crawford Forestu, k Savaně a ke Strongholdu, tam vlastně pojeme až úplně naposledy a já se teďka pojdu do té pouště, protože to je ta nejkratší cesta. Ta nejkratší cesta je to vlastně něco okolo 100 bloků, tady vidíte, že už je vlastně nějaká portál vzadu. Čili vlastně to ani nemusím střídat, protože už tam jsme. A je to vlastně řešený, že to je Harden Clay, Stone Slab je dvakrát na sobě, smrkový listí, no listí jehličí a oranžový clay. Ještě jeden nahoře na tom jehličí a ještě tady. Tady a tady je nether portal. To byla vlastně první nether cesta. No už jsem z toho nestihl vyjít, tak potom mám. To byla vlastně první nether cesta, kterou jsem postavil tady do té pouště. Tady jsem potřeboval písek, protože myslím si, že písek hodně často využívá, takže tady je vidět, že už jsem něco stěžil. Tady byl kopec zhruba asi takhle vysoký, tady už jsem takhle stěžil. Jo, řekl se to, jak se tam načítal vzadu.
To je tady, tady tuším mohl asi nějaký creeper někdy, nevím. Je to je můj nedoportál. No pouště. Já už si zachodím pro písek, jednou jsme to byli proskoumávat, ani jsme to neproskoumali. Tady vlastně, jak vidíte, byla ty trošky vzadu, tak to ještě z té původní cesty. Je tady zatím ještě jeden blok mezera, nebo není? Jo, je zatím ještě jeden blok mezera a to je vlastně na původní cesta, to bylo jednou krát dva, takže jsem se prostě prokopal. Jsem prostě šel, kopal, šel na určitý souřadnice, pustal portál, vykopal kolem toho nějakou místnost, zapálil a byl v poušti. Takže to je cesta do pouště, o tom se nemusím nějak zmiňovat. Říkám, byla to vlastně první cesta a tady ten design se v ní dodělal až jako poslední, protože právě byla nejkratší. Takže a byla to vlastně první cesta, kterou jsem kdy postavil přes Nether. No ne, kdy kterou jsem představil. V tomhle sedě, kterou jsem kdy postavil přes Nether. To byla právě tady ta. Tady jsem trošku nadizajnoval ten základní portál, s ním jsem nějak nehybal. Tady je furt na tom samém místě, jako se spawnu první, takže... Vlastně moc na výběr nemáme, co tady mám? Jo, tady mám nějaký dárkouk a... Listy, kdyby jsem zase... listy, koně, proč tomu říkám listy? No líš, vlastně v překladu jsou listy, ale jehličí, ať bychom třeba někdy pokračovali tady s cestou, nebo by se tady stavilo něco. Teď půjdeme sem. Tady je vlastně odbočka k té nedrpevnosti vpravo. Ještě není vidět, ale za chvilku bude. To asi musím nějak... Nevím, jestli do té nedrpevnosti půjdeme. Jo, půjdeme vlastně, máme ještě jeden takový projekt, který jsem, o který jsem vůbec nemluvil. K kterým bych chtěl taky něco říct, takže tam půjdeme. Půjdeme do nedrpevnosti. Tady vlastně tam vidíte, se zádu formuje doprava v odbočkách nedrpevnosti. Chytrše štěstí dáme vpravo i uvidíme. Takže asi neuvidíme. Prostě jsem šel. A my myslím, že jsem někde vyšel ze zádu a šel jsem k té pevnosti. Nevím, jestli tam někde budou ještě vidět točky, docela mě to zajímá. Jo, tamhle vidíte? Zádu ty točky? Tak tam jsem vlastně šel, to je vlastně ta točková cesta, která vedla tam. Tam tudy jsem vlastně šel. Čím jsem se s tím kopcem potom prokopal a šel jsem prostě. A viděl jsem hurá nedrpevnost. A šel jsem tam. Tady je to, co, o čem jsem mluvil, že tady jsou prostě nedrbriky. Aha, a jste si řekli, aha, tady je ta nedrpevnost, takže půjdeme tudy. Ty rostesníky jsou dobrý, jo. Občas se stane tady dlouho nejsem, takže než se tady zhodentu, tak to chvilku trvá, že ty rozcestníky jsou dobrý. Já prostě vím, že prostě když se podívám, aha, tohle vede do nedrpevnosti, potřebuji do nedrpevnosti, ne, tak tam nejdem. Potřebuji do Dark Oak, potřebuju, tak jdem tak jdu dělat cestou. Tak takhle schody. A tady, a tady jsme přímo v nedrpevnosti. A tady, tady jste si jistě toho všimli, to tady není náhodně, to jsem tady postavil, protože tady jsem původně plánoval base farmu, a když jsem tu base farmu stavil, tak jsem ten spawn normálně zničil, takže jsem to potom takhle zastavil a tady ty točky, jak tady vedou, tak ty právě vedou k nový base farmě. Tudy vedou vlastně furt takhle po točkách, který jsou takhle těsně naskládaný kolem sebe. Tudy, tady jsem se prokupoval, když jsem sem přišel poprvé, tady jsou vlastně ta točková cesta. Tady jsem se prokopal, jsem přišel poprvé. Nic zvláštního. Pojďte furt tady po torčkách, pořádajte po torčkách. Tady byla láva, tu jsem zacpal, aby jsem do něj ani jednou nespadnul. Jo, teď přemýšlím, kde to bylo. Ono to bylo už asi tady. Už jsou ty torčky až takhle debilně. To zničím. Jo, tady. Musíte odbočit. Tady se jde furt rovně, to už si pamatuju. A tady? Za to už. Ne. Koně, co to je? Kde to je? Kde to je teda? Takže by to bylo tady? No to fakt, teď jsem ztracený teda. No tady to končí, tady nic není. Kde to je ta? Base farma. Tady? Taky ne. No kurně, nastavil jsem ji, vím o tom. Pojď se k tomu taky jako historka. Historka. No. Trošku historii to má. Tak teď se úplně stát celý, protože teďka fakt nevím, kde to je. Nemůže být to někde tady? A ve přísle tam byla odbočka vlevo. Tak to je taky zacpaný. A on si to nepoví. Nebo tu už jsme byli? Ej, já jsem úplně ztracený, teďka nevím. Kde to je, nebo není. Tam je, že by to bylo.
Možná tady tamhle. Zkusíme se tam podívat, když tam už jsme možná i byli. Seká se to? Jo, tady to je. Tady je Blaze Farma. Musím si tam udělat nějaký dost cestníky. Tady se takhle skáče nahoru, tady jsem si udělal kouř designový prvek, aby se mi tady mohl sledovat. Je to vlastně klasické, to je vlastně pošupování, že je to vlastně strkají pisny. Tady za každým jsou pisny za tím bokem a strká je to dolů. Se spawnou, šlápnu na pršupec, kouznou dolů, až tamhle. Tam je vlastně sběrací místnost. Říkal jsem, že to tady nadizajnuju. Popravdě od té doby, co jsem to stavil, tak to tady nebylo. Proto jsem se říkal, taky tak ztratil. Tady to ještě nekončí a tady je taky cesta dolů. Sběrací místnosti. Tady jsem hodně říkal, že to cestu nadizajnuju. Ještě jsem tady nebyl, si bohu, že říkal, se tomu někdy opravdu nějak budu věnovat. Jako opravdu nějak bude víc času na všechno, že tomu někdy budeme věnovat. Tady je sběrací místnost. Máčknu, drtí je to. Klasický obvod tam vzadu je, nemusím ho nějak představovat. Drtí je to. Pořád je to drtí, já tím stojím tady, teďka přijdu, má tím jednou rukou, mám to zároveň jako XP farmu. Dobrý. Mám to zároveň jako XP farmu a mám Blazerody, říkám, od té doby, co jsem to stavil, jak jsem tady nebyl. A pojí se k tomu vlastně právě taková historka, tohle byla jedna z nich, takže se k tomu vlastně pojí dvě. A pojí se k tomu ta druhá, že jsem říkal, že já jsem to stavil. Bylo to někde na podzim. Září, říjen, tuším, že to nějak bylo. Takže když jsem říkal, že udělám timelapse a co užijete timelapse, užijete si notebook, klasicky co říkám a nakonec byl ten timelapse, ale já blbě jsem to smazal to video s tím timelapsem. Takže nakonec to nebyl timelapse a ten díl má asi 14 minut. A jsem úplně jde v prčicích a musím jít tam. Takže ten díl místo toho, aby měl někde kolem 30-40 s tím timelapsem, tak má někde 14 minut. Protože já blbec jsem bohužel ten timelapse smazal. Jsem to měl sestříhaný, ale smazal jsem ten timelapse, takže to má jenom prostě užijte si hudbu, užijte si timelapse a konečně to mám hotový, nebo nějak takhle jsem to říkal. Prostě 2 hodiny času a točení jsou prostě někde pryč. To smazal. Takže to mě někdy trošku naštvalo, měl jsem potom i špatnou náladu, která se promítla i do toho dalšího dílu, že jsme tam nedělali nic zajímavého. Tak jo, čili se vrátíme zpátky a budeme pokračovat tou cestou, čili odbočíme zase doprava. A budeme pokračovat, vlastně dáme doprava tou cestou. Říkám, ten metro to se mi hodně líbí, tím jsem si fakt vyhrál a myslím si, že i vám se hodně líbilo, tenkrát, když jsem to dělal. Tak ten díl má hodně lajků a že... Po mě ty zhlídnutí a ty lajky mě prostě si řeknou, a to se jim líbí, a to se jim nelíbí, na tom je něco špatně. To tam je špatně, a druhé dá chybu, ale prostě, že tam je tam jsou ty lajky a převážou na dislike a si říkám, a to se mi líbí, takže to je dobrý, s tím už nemusím nějak moc zajíbat, to už nechám být. No, ale to mělo vlastně někde 10 lajků, takže jsem si říkal, nemusím to předělat, to mě asi nebo že to musel předělat. Tak jo, tady ta cesta, co vidíte, že odbočuje, tak to je právě do té džungle. Tam nevím, jestli budu chodit, tam není nic zvláštního. A to je cesta do Mesa Biomu, kde jsme vlastně byli poměrně ideálno natěžit ten klej do toho skladu, aby jsme měli design. Tady vidíte zase odbočka do džungle. A tady je Mesa Biom. Kam tady jsme byli poměrně nedávno, takže tady to nijak představovat nebudu. Tak. Tu. Já jsem si udělal takový přístřešek. Tu jsou dveře, tu jsou dveře. A je zrovna to zase. A tady prostě je Mesa Biom. Přišli jsme nějak tam odsaď a na to, že jsem ten díl ukončil někdy tam nahoře na nějakým stromě. Nevím. Nemusím to tady nějak zmiňovat, jsem si prostě občas chodím a těžit klej, když potřebuju. Hodně jsem sem chodil, když jsem stavěl to metro, protože jste si všimli, že tam ten klej je hodně využívanou záležitostí, že... Tak jo, člověka, pojďme do džungle. Džungle. Do džungle, nevím, jestli mám mluvit, jednou jsme nekrát, když jsem toho věnoval díl, když jsem se vydal jí hledat, našel jsem jí, na co jsem rád. Je to asi 15 bloků od toho Mesa Biomu. Jo, já jsem za chvilku tady. Tak jo, jsem zpátky, takže pokračujeme. Teďka je zhruba, teďka je přesně 5 hodin, takže... to točím až po nějaký chvilce. A jdeme teda to zadu. Co ještě něco mrknu? Já dobrý. Tak.
Tady tam vede ta cesta do té džungle, u toho jsme skončili, se na to chtěl ukázat. Bohužel, potom jsem musel odejít, takže teďka jako nahážu perly. Tak a tady je portál do džungle. Je portál do džungle, ale ještě za ním to ani není tam designovaný. Tak, takže pojď, portuj. Tak a jsme v džungli. Tam jsme vlastně někde přišli ze zadu z té pouště. A tady je ten džungle. Už že jednou tam dokonce i vzadu sava nakoukám. Takže nic zvláštního, ani tady ještě není postavená budka u toho. Takže já se portnu zpátky. A teďka to střihnu a uvidíme se zase až u základního portálu. Tak čili za chvilku jsem tady. Tak jo, jsem zpátky tady u toho základního portálu, co to tam malinko seká. Dobrý, no zase ne. Teďka jdeme teda tady na tu poslední cestu vám ukázat. Potom jsem se teďka během odpoledne ještě uvědomil, že v normální světě jsem vám ještě neukázal kamere, kam ta cesta co vedla dozadu. Kromě kterou jsem předtím, když jsem koukal z Jungle Farmy, chtěl, aby se načetla, že tam potom ještě ke konci v rychlosti skočíme. Takže, je cesta do Strongholdu, tam půjdeme až na konec. Takže teďka jdeme dál. Ty věci to dost traseká. Co mám mrknu? O, měli to, že to všechno v pohodě, že se jenom asi načají čanky. Tohle strašně se to seká, že tady je první odbočka, to je do toho Rufford Forestu, to je jenom tady. Prostě vede, že hop. Udá do portálu, taky to ještě za ním není nadizajnovaný. A to ani asi nebudu dělat, to ničím nevadí. Musí být všechno perfektní. Vždycky jsou nějaké nedostatky. To se to seká, to se to seká. Dobrý. Pokud jsem se. Hej. A tady je Birch Forest, i za dveru Ford Forest. Tohle popravdě nevím, proč to je ten sloup, to už se nepamatuju. Jo. Tady je dole vlastně ta kývka. Tady je dole kývka, proto tady vlastně už si vzpomínám. Už si vzpomínám, proč je tady ten sloup. Já tam se určitě někdy zajdeme podívat. Ty kývky. Takhle pěkně přece. Tak a konečně nám vychází slunce, takže při dalším budeme, ale už konečně normálním přes den. No to je lepší. Tak, takže teďka jdeme dál, vylezeme z portálu, jestli nás to pustí. Tam mám 10 FPS, no nic a jako se to takhle seká a zároveň máme nahráno už poměrně dost, čili já to teďka za chvilku stopnu a ozvu se, až budu u portálu Kakácín, takže za chvilku. Tak jsem tady, jsem u portálu Kakácín, stále se to teďka sekalo, takže buďte rádi, že jsem to vypnul a výborně, tady to ním zadesignovaný je, takže tady jsem vlastně v propasti. Tady ani jiná možnost nebyla. Pojď stáhni to, no, výborně. To možná opravdu, aby tady nebyl kolej schod. Tak a tady jsou. Tady je savana. Co to se ká, dáme v tom chrámu jsme už byli, to vím. Tam to mám poznačený torčkou, tuším. Máme vesnice, tam jsme taky už byli, to jsme vlastně nekráčili, tam máme kole tady od té vesnice, jsme šli tady takhle dozadu, jako a pak jsme našli ten chrám. Takže tady jsou prostě jaká akácie. Jo, takže já jdu zase zpátky. Hop. A teďka se uvidíme u portálu k tomu Packet Ice, k těm ledům, který nikdy nedostajou, takže zase za chvilku jsem tu, já mám teďka, co aby se viděli, že vlezu z toho. Tak jo, že zase za chvilku. Tak jsem u portálu, takže hurá do něj. Já mám koukáme vzadu nějaký ghost, tam se potom časem třeba vytěžíme. Pojď, načti to. FPS jsou pěkný, 20, 30, 40, to tak už padlo. Dobrý, já se to vyletěl. Pojď. Hop. Výborně. Jau, si hodím perlu. To je kvůli těm mákům, blbej. Jsem místo toho hodil perlu. A tady jsou. Tady jsou a tenkrát, když jsem je objevil,
Bylo to nějak ze začátku, někde tuším přelom červenec srpen. Bylo to při první výpravě. A tenkrát jsem je objevil, jak jsem tenkrát najednou stál. A je to i náhleďák k videu. Teďka mám ho objevit, ten jeden, na který jsem to tenkrát stál. Já už vůbec nevím, který to byl. Že mi to byl tamhle ten? Ej, prostě, taky to je hrozný. Jo, ten to byl podle mě. Ukáž? Vlastně. Tady jsem to tenkrát takhle prokopal nahoru a tady jsem stál, bylo to do špičky tohle bloku a tohle to tenkrát v železném brnění bez skinu, ale tady chumelilo a byla noc a tady to byl tenkrát náhleďák. K tomu dílu, kdy jsem to objevil ty ledy. Pak ve dalším díle jsme šli zpátky a právě jsme objevili ten pouštní chrám a vesnici. Čili takhle to nějak vypadalo, takhle tenkrát jsem nějak koukal, tady jsem stál, tady na tom. Teďka si to pamatuju a tady je dole ten přístřešek, kterým je portál, že tam zase jdeme. A teďka se zase ozvu u toho finálního portálu a nebo uvidím, jestli se neozvu až v normálním světě, takže teďka to někde asi 800 bloků. Čili hop. Takže zase za chvilku jsem tady. Tak jsem zpátky, omlouvám se za tu chybu, co jsem říkal předtím. Neuvidíme se u základního portálu, ten je tamhle, ale ještě jsem si uvědomil, že tady je Stronghold. Jsem teďka šel kolem, tak jsem si uvědomil, že vlastně jsme ještě nebyli ve Strongholdu, takže tam se jdeme podívat. Pojď Pervu, protože tady ty lagy v tom peklu už mě fakt vadějí. Můjka 8 FPS, tak to je šílený. A není to tak blbý, jsme šli do džungla, tam to třeba bylo v pohodě. Kam 10-12, no. Co se mi to hrozně seká. Tam prostě mě to nestoupí nad 15 FPS. Snad se to teďka trošku spraví. Dobře, teďka beru, že se to malinko seká, načítají se čanky, ale teďka by to v tom endu mohlo být v pohodě. No a 40, 50, 30, 50, 40, se mi líbí už. Tak, tady jsme ve Strongholdu, protože furt jsem tady ten design nedodělal, poslední někde 3-4 díly zpátky jsme se mu věnovali, říkal jsem, že to tady opravím, ještě jsem neopravoval ani ty díly. No, že jdeme, hop, do endu. Tak, tady se takhle spawnete, a to jsem si tady postavil, že jsem tady šel na draka. To je jiná. Tady takhle, tu cestu někdy taky budu muset udělat ještě. Je celkem nebezpečná. Tamhle už sám generuje Enderman farma. Je paradox, že jsem tu farmu skoro celou postavil za kamerou. Že ve videu je akorát to, ale jak jsem si zeslanil dolů na úroveň a postavil spodní platformu z koblu. To je jediné, co jsem vlastně udělal. Ve videu. A že jsem si sem vlastně nedělal ještě tu cestu. No to jsem vlastně nějaký udělal ve středu, to si pamatuju. Takže vlastně nějak tu farmu jsem stavil za kamerou. Což jako je trošku paradox. A myslím si, že funguje pěkně, chválili jste mi ten design. Tady je to prostě takhle. Koblo to možná časem změnit ten koblo, ale ono se to zase hodí tady. Tady se pá tak z toho mám podlahu. A tady to je úplně jednoduchý. Tady mám koukám ještě nějaký perly. Tak to si vyzbírám. Tak tady mám prostě enchanting, kovadlinu. Tady plno perel. Tady mám nějaký lapisy připravený, protože od nový verze 1.8 musíte enchantovat a musíte mít lapisy, nějaký knížky, že enchantuju knížky. Tady jsou perly. A tady jsou ty enchanty moje. Toliko knížek. Jestli chcete, máte to v saveu. Pojďte se mi a jaký tady mám. Tady mám plno perel. Tady mám plno perel. A tady to je úplně jednoduchý prostě. Dozadu, což je teďka, že se zabijej, takže což je takhle, že to je prostě v jedné rovině, takže když spadnou, zabijou se. Takhle dopředu, vysune se to, zůstane jim půl APčka, tady jenom chodím a zabijím. Je to na XPčka nebo na perly, takhle to je jenom na perly, ale perly aktuálně nepotřebuju. Takže. Jo, kde mám ty perly? Jo, jsem je vlastně všechny vyházel. Tak se tady nějaký naberu. Takhle, tohle jsem měl, tady 13. Jasně, někde jsem tady dělal 13, bude viděl, prostě ne. A jestli tak jdeme. Ale já bych musel nějaký ty perly a jdeme. Mohl jsem si vzít ty sender chesty, ale to je jedno. Tak jo, vrátíme se zpátky, no prostě tady je 60 FPS a ani to nepadá. Dobře, občas tam skočí 59, ale to je jedno. To je to nějak seka. Chci se načítat trošku čanky tady friendu. Víš, že se nemá co načítat. Kromě toho ostrova. Draka, toho jsem zabil celkem dobře. Toho jsem si pomalu ani přát nemohl, to je kousíček od ostrova, takže jsem nemusel nějak daleko dělat cestu. Nože. No, kousíček od ostrova, kousíček od kraje ostrova, vlastně tady od té spawnovací platformy.
Ještě tam taky nemám udělanou cestu, budeme dělat cestu. Pravděpodobně ji zastřešenou, hodně drvení neotravil. Tady, jdete po torčkách, zase cesta storčí. Hop, hop, tak máme menší skákačka. Hop, hop, hop. A tam už je vlastně vidět ta fontána, no fontána. No, na Wikině se to jmenuje fontána, tady takové. Jako to mám kolem osvětlený, aby se přímo v její blízkosti nespawnovali endermeni. Tady mám udělaný schody. Tak a je to. Escape. A jste doma u postele. A teďka se budeme ještě pát na tu osvětlenou cestu. Na tu poslední. Která teda... No už jste si to možná... Vám to došlo. Je to součástí jedné cedulky. Ano, vede k zombie farmě. Zombie farmě, která vlastně byla první XP farma vlastně tady na tom světě, kterou jsem měl. Zavili jsme ji tak nějak ze začátku, což vím, že hnedka v 8. díle. Spawner vím, že jsme našli hnedka v 1. díle, to vím. Že tady prostě zádu byla... Bylo spousta jeskyní, jak to jsem nezmínil, tak tady ten kopec. Nevím, jak to tady bude vidět. Jo. No. Ale jo, je to vidět, jak se tady mění tráva. Tak tady ten kopec, jak je tady ta světlejší tráva, tak byl porostlý lesem. Klasický les tady byl. Prostě duby, břízy. Já jsem si hnedka v první díle dal předsevzetí, že to vykácím ten les. A vykácel jsem to až někde v lednu, po 3/4 roce, ale to není to. To je jen taková menší odbočka. A dám se to trošku i kompenzoval, jsem tady postavil ten strom. Dneska v dalším díle jsem ho stavil. Takže je tady ta cesta, jak to tady vede. Pěkně a prostě vidíte tady prostě všude kolem spousta jeskyní. Všechny už jsou prosvětlený, co mají takhle vstup z povrchu. Nevím teďka o žádný, která by neměla být ještě prosvětlená. Tady pokud takhle to tady vede. Pěkně. No. Výborně. Tady a tady je hliněný sloup, protože jsem tu cestu to hodně dlouho trvalo, než jsem se to odhodl, aby jsem to postavil, furt jsem říkal, že to udělám. Trvalo to asi 2 měsíce, než do toho, co jsem poprvé říkal, že tady udělám cestu, a než jsem ji opravdu postavil, takže tady jsem měl hliněný sloup, aby jsem nějaký orientační bod, kde to je. Tady takhle jdete dolů, hop, to jsem jednou říkal, že to nadizajnuju. Dostal jsem se k tomu, jsem tady ani hrozně dlouho nebyl. Tady vidíte, že to mám ale docela zařízený, že tady je pec, krafták, dokonce i truhla, je tam něco. To je, jsem hrozně dlouho nebyl. A tady jsou zombíci, klasický zabíjecí systém, jako máme v pekle. Vyjedou pisny, zabíjej, hitujou je. Stále je to hituje, teďka prostě takhle mlátím, umírají na jeden hit. Tady je cesta, to je tady, protože se to vede ke spawnu. Tady zatím je spawnu, tady vidět, jak prokapuje voda, která je splachuje dolů. A tady takhle stojím, spawnujou. A prostě jednou za čas přijdu. No, spíš jsem přišel, že už sem nechodím. Hop. Takhle prostě zmáčknu. Zabíjej se. A jdu prostě. No, že to by bylo, takže to je poslední část už, kterou jsem chtěl ukázat. Mělo by to být z mýho světa už opravdu všechno. Plánuju teďka rozjet hodně dostavěcích projektů, takže se určitě těšte, jak my doděláme sklad, tak to fakt plánuju rozjet, bude to epický, myslím si, že se vám to bude hodně líbit, a doufám aspoň, že se vám to bude líbit, to tady vím, farma to druhý patro tam v Austě. A ten sloup z toho. Pěkný, pěkný, fakt se mi to líbí. Tak jo. Já si myslím, že tady ten díl můžu ukončit, doufám, že se vám tady ten walkthrough líbilo, doufám, že jste se u toho moc nenudili, já ne, pro mě tenhle ten díl bude mít velkou hodnotu. Nejenom citově, ale prostě, že dneska to je vyloženě fakt rok, že prostě jsem založil tady ten svět, i to pro mě má hodnotu. A zase za rok si vymyslím nějaký další speciál tady pro 2letý výročí taky. Čili já se s váma pro dnešek loučím, děkuji vám za shlídnutí, doufám, že jste se fakt u toho moc nenudili a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj.